Strana 22, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je, tak abych na tohle to nezapomněl. V tabulce je uvedeno, kolik lidí onemocnilo chřipkou při chřipkové epidemii. Tak, tabulka, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle a nový nemocní, to jsou tady čísla vyjadřující počet. Takže bezvadný, myslím si, že nemusím dělat žádný zápis, protože bych tam zase opisoval tu tabulku, takže ta tabulka je pro mě zápisem, no a podívám se hnedka do úlohy A. Tak, Ačko, kolik lidí onemocnělo od pondělí do středy? od pondělí do středy. Tak fajn, já si zapíši A a teďka už píšu, no jo, 3, takže pod sebe 3. 3 sčítance 38 613 plus 96 000, takže to se mě kryje ty jednotlivé řády 300. 5 a teď k tomu 231 513. Aha, tak pozor, tady musí mít o jeden řád dopředu. 231 513. To je asi nejobtížnější u toho písemného sčítání, více sčítanců, abych trefil ty řády pod sebe. Takže jak to netrefím, tak je, to nemusím ani počítat. Tak, pondělí, středa, pondělí, úterý, středa, jdeme to sečíst. 3 plus 5, 8 plus 3, 11, jedničku napíšeme, jedničku přičteme, 1, 2, 3, nic nepřipočítávám, 5, 8, 8, 14, čtyřku napíšeme, jedničku připočteme, 1, 2, 8, 16, Šestku zapisuji, jedničku přičítám. 1, 4, 13, 16. Šestku zapisuji, jedničku připočítávám a tady jenom u těch tisíců to je 1 plus 2, 3. Tak, je to tak. 366 431 lidí onemocnělo od pondělí do středy. Tak. Jo, mám to dobře. No a abych nepočítal jenom já. Takže B, C, D, E jsou vaše. Něco si vyberte nebo to vypočítejte všechno. Na kousek papíru stačí příklady. No a přerušte si video a já se za chvíli ozvu. Tak, poctivě jste počítali. No a jdeme kontrolovat, co bylo B. B bylo, kolik lidí onemocnělo od pátku do neděle, takže se počítal pátek, sobota, neděle. Napsali jste si to pod sebe a máte 152 868, jo? Bezva. C to bylo, kolik lidí onemocnělo od pondělí do čtvrtka, no, takže vlastně. K tomu, co jsme počítali společně, se ještě přidá 312 820, to je od pondělí do čtvrtka. Jo, takže to vám vyšlo C 679 251. D, kolik lidí onemocnilo za víkend. Tak to je pouze sobota, neděle takže to bylo lehké, za víkend onemocnilo 65 368 lidí a ve kterých, to je Ečko, třech po sobě jdoucích dnech onemocnilo nejvíce lidí. Aha, tak pozor, tak to mám teda možnost jednu, že budu takhle tři a potom takhle tři a takhle tři a takhle tři a takhle tři počítat a to se mi teda nechce. Já to raději vemu nějakou úvahou. Hele, tady jsou dvě absolutně nejvyšší čísla. A to má být ve třech po sobě následujících. Tohle to prostě žádná dvojice čísel nepřekoná, tyhle dvě. No a aby to bylo co nejvyšší, tak si musím před nebo za vybrat to větší. A to je úterý. Takže úterý, středa, čtvrtek, když sečtete, tak dostanete tři po sobě jídoucí dny, kdy onemocnělo nejvíce lidí. Je to tak? Aha. Výborně, takže vám stačilo to už jenom sečíst. A je to 648 638. Tak, bezvadný, tak to jsem rád, že jsem to vzal trošku úvahou. No a další úkoly, no tak to můžete si zadávat, které dny chcete sečíst. No a nebo také se podívejte do statistik, protože určitě nějaká chřipková epidemie kolem vás proběhla, tak se podívejte, kolik opravdu lidí onemocnělo v který den a můžete to sčítat.